Vítá vás podcast základní školy Ždírce nad Doubravou. Pozvání do našeho podcastu přijal pan Jaros... magistr Jaroslav Petřín ze základní školy Dobronín. Dobrý den. Dobrý den. Mohl byste se nám krátce představit? Tak jsem učitelem na základní škole v Dobroníně. Učím, nebo učil jsem počátku tělocviky a poslední roky učím informatiku. Máte nějaké zkušenosti s podcasty? Minimální. A ani jako posluchač? Jako posluchač, ano. A jaký je váš nejoblíbenější? Už to teď, teď, nejsem schopen říct, poslouchám, co se mi dostane pod ruku. Co pro vás znamená škola? Škola pro mě znamenala jak moji práci, tak mého koníčka. Které předměty jste vyučoval? Na prvním stupni v podstatě všechny v polovině své kariéry, a potom hlavně teda tělocvik, a potom jsem učil informatiku, někdy němčinu, co bylo potřeba, angličtinu. Jaký předmět vás bavil nejvíce? No, asi ten první stupeň celkově. Tam se vlastně učí všechny předměty. A měl jste ten předmět rád jako žák ve škole? jako žák ve škole jsem nějak nerozlišoval, bral jsem všechny předměty tak, jak jsou. A jaký byli vaši žáci? Dobří vždycky. Nemyslím třeba prospěchově, ale vždy jsme spolu vycházeli a bylo to celou dobu perfektní. Na jaké, hodin jaké hodiny jste navštívil dopoledna? Tak byl jsem na hodině matematiky v 8. A a na hodině informatiky ve třetí. A pravděpodobně. A co bylo na, na hodinách zajímavé? Na hodinách bylo velmi zajímavé, to jak žáci pracovali. A co se vám na nich líbilo? Spolupráce e, ve skupinách, které byly v obou, v obou těch hodinách. A líbilo se mi jak, jejich komunikace navzájem a zároveň i komunikace s učiteli. A je něco co vás překvapilo? Myslím, že ani ne, bylo to všechno v pohodě, příjemná atmosféra. A co jste navštívil na odpoledním programu? Teď jsem byl také na informatice, využívání různých robotických hraček, ozoboti, bíboti, bluboti a tak dále. A proč jste to zrovna navštívil? Protože mě to zajímá, mám s tím sám nějaké zkušenosti a chtěl jsem se dozvědět třeba něco dalšího, co bych mohl použít. Tak já vám děkuji, že jste si na nás udělal čas a nashledanou. Já vám taky děkuji, mějte se hezky, naschledanou.